a páni, Jan Kraus. Děkuji, učitelé, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji učitelé. Začal bych dneska trošku nezvykle, abych se zeptal směrem k divákům, co mají místa k stání. Je tady, prosím vás, pan Lukáš Doležálek? Ano. Jste tady s partnerkou? Tady máte dvě místa, pane Doležálku. První řadě. První. A já, než sem pan Doležálek přijde, tak vám vysvětlím, proč. Protože nám napsala jeho partnerka, že on je tady dneska po 11. My diváky, který poznají kvalitu, preferujeme. Díky tomu žijeme, takže my chceme dát najevo, že si jich vážíme, pane Odvárko. Proti vám je to Odvár, ale... jako... Dovolili jsme si... Tady je pan Doležálek, dobrý večer, já vás zdravím, večer. Dobrý večer. To jsme to dobře zařídili, ne? No tak vidíte. Hlavně se tam neperte vy dva, pánové. Tak. A teďko prosím vás, podle naší oblíbené ankety jsem se ptal, jak se těšíte na volbu prezidenta. Jak vidíte, 72% ano, 23% ne, 5% nevíte. Těch 5% nevím, to je pořád na všechny 5%, co nevědí nikdy nic. Ale jinak tady většina mužů se těší dvakrát tolik víc než ženy. A víc se těší ti zaměstnaní než nezaměstnaní. A já se těším taky, protože máme 18 kandidátů. To je v podstatě, jako když hledáme superstar. To je pecka. No a do toho se přihlásil pan Topolánek. To se mi ulevilo. Ten říká, že bych chtěl taky, protože on ví, že to umí. Nevím, co myslel, ale asi dělat prezidenta. Tam je jenom malinko delikátní věc u toho Topolánka. Asi, kdyby se stal prezidentem, nikoho jsme nepoznali tak důvěrně jako pana Topolánka. Mám na mysli ty fotografie z Argentária, kde byly jako k vidění v podstatě se vším všudy na půl žerdi. A nevím, jestli je to ideální mít prezidenta, který ho případně můžou studovat, nebo na celém světě si ho můžou prohlídnout tak detailně, jak jsme tu příležitost měli i my. No ale když si myslí, že to může zkusit, proč ne? Samozřejmě on pracuje pro pana Křetínského, čili je to kandidát Blesku, Reflexu a těle těch novin. Ty o něm budou psát teď hodně, to uvidíte. Ono se furt říká, co patří Babišovi, a neříká se, co patří těm druhým. Čili je to takový kandidát pana Křetínského, Blesku a Reflexu. Tak se budeme taky těšit. A do toho se přihlásil jeden člověk, který poslal jenom jeden hlas. Já jsem o tom taky uvažoval, na poslední chvíli jsem si to rozmyslel, protože mě nic tahle země špatného neprovedla.